bych zahrál tiskovku už po zápase domácí ABC Strakonice proti Patrie Pokřivnice. Zde vítám dneskové konferenci trenéra hostí Aleše Chrastinu, golmana hostí Pšenicu. Trenéra domácí Lukáš Bělá a trenéra domácí Kamalovidla. Poprosím vás o dotazy. Tak, asi dotazy na oba. Trenér Trouba infarktový, trenér hostů musí být smutný, trenér domácí šťastný. Tak, kdybyste se ujali slova hodnocení toho zápasu. Tak já prvé za ně musím pogratulovat Strakonicím ke dvěma bodům, které si minimálně za svoji bojovnost a nasazení zasloužili. Naopak za nás, za náš výkon jsem hrubě nespokojený samozřejmě s výsledkem, samozřejmě s převedenou hrou, kdy jsme byli někde na nějaké hranici, nebo jsme se možná ani nepřiblížili hranici bojovnosti. Naplnění taktických chyb, špatná obrana, bez důrazu, bez pohybu. A vyvrcholilo to samozřejmě tím množstvím neproměněných šancí, které bylo snad s křídlem 8, 9, 10, něco do toho navíc. Poslední střela byla možná završení tady té naší střelecké neplodnosti. Michal? Tak samozřejmě spokojenost, protože body zůstaly doma, my jsme se na to připravili, viděli jsme, že Kotřebnice bude příjemný soutěž, super. Snažili jsme se hlavně eliminovat v tom útoku, aby do nás úplně tolik netlačili, tak si myslím, že super práce od Petra, který na té pojce si to vzal za svý. A to nasazení, s kterým jsme nastoupili, jak bylo zmíněno, my jsme měli prostě větší, bylo cítit z těch klubů, že chtějí víc. A samozřejmě druhý polčas jsme trošku zlepšili s tou střelbou a nakonec teda trošku šťastné samozřejmě, ale body zůstaly tady, takže já jsem za to rád. Tak šťastná, samozřejmě šťastná, že jo, nevím, co jiného přímo k tomu konci říct, tam jsme si vzali time, zahráli jsme to dobře, šťastně až v poslední vteřině, jinak to, že prostě Jindra chytil křídlo, to je taky vlastně šťastný, Kopřivnice to přehrála, takže si myslím šťastná minuta, která nám zajistila vítězství, no. Nebyla při tom závěru trošku vzpomínka právě na barážový utkání s Vranicima, které vlastně spadly do ale dvě vteřiny před konce. No určitě, určitě vlastně, tak poslední utkání tady doma, tady se to trošku opakovalo, ale samozřejmě jako jde v tom utkání o něco jiného. Kopřivnice, jak těžký soupeř na domácí premiéru? Těžký soupeř, určitě těžký soupeř, ale jak si myslím, že zmínil trenérovský, tak mi přišlo, že z nějakého důvodu jsme chtěli mi víc vyhrát, výrazně víc vyhrát, což jako z našeho pohledu to my musíme a myslím si, že to bylo hlavní důvod, proč se to nám nepovedlo. Tak pro mě to bylo trošku těžké, protože Strakonice teďka nějakou dobu v lize nebyly, takže jsem ty hráče úplně teda neznal. No ale myslím, že nějaký úsek tam byl dobrý, bohužel potom ke konci už to úplně nevyšlo. Nasazovali se jeden na jednoho, uvolňovali piloty. Nebyl tam v tom úplném závěru, kdy jste měli mít ten v úzovkách poslední útok nějaký uspokojení, že už to teda dotáhnete a máte ten jistý bod v úzovkách? To ani ne, my jsme věděli, že jdeme do útoku a bylo 20 sekund do konce, takže to těžko už se v dnešní době dohrává, že pasivity začínám hledit po 30 vteřinách po služení a bohužel úplně není poslední šance, jak jsme byli pro mě takové mládě, že úplně jsem tady hrál vlastně s Brnem před 5 lety, takže to bylo poslední vteřině. Tak strašně důležitý body. Kopřivnice si myslím, že za tu dobu, kdy jsme naposledy my s nima hráli v té extralize, ukázali jako obrovský kus práce, umístili se minulý rok vlastně, šli do toho playoff, takže pro nás to byl určitě jeden z těch soupeřů, kde ty body můžeme získat a můžeme potrápit a určitě jsou to jako hodně plusový body. Myslím si, že Kopřivnice není úplně ten tým, který by měl jezdit rozdávat někam ty body, takže za to z toho pohledu určitě strašně cení.